házej na kuželky šiškama, neboj. Musíš se schodit. Norma, hoď to na šišku, na kuželky. Tak, tady máš ještě. Neboj. Tady. Tak a ještě jednu bonusovou. Takže to seš ty, tak ještě jedno. Tak pojď. Nedá se nic dělat. Nedá se nic dělat. Ještě jeden pokus. Tak pojď blíž. Pojď blíž. Těsně. Ok, další. Pojď jednu. Nebo šišek máme dost. Ještě. Už to škrtlo. Aspoň jednu. Aspoň jednu zničit. Už nám docházejí šišky, ale. Co škrtlou říkal pekelníku, že máme šišek dost. No to.